Já myslím, že ta debata, která dnes probíhá ve střední Evropě o následcích takových těch zbrklých důchodových reform, které tady byly realizovány v 90. letech pod tlakem mezinárodního finančního kapitálu, ukazuje, že skutečně celá řada zemí začíná tyto reformy velmi intenzivně přehodnocovat. Víte, že tady byla velká móda na přelomu tisíciletí převádět prostředky ze státního důchodového systému do systému kapitálového spoření na důchod. Polsko, Maďarsko a pod tlakem slovenské vlády Mikuláše Dzurindy také Slovensko vytvořilo systém, v němž část finančních prostředků z průběžného systému převedlo na spoření do soukromých fondů. Později ten státní systém začal v těchto zemích, ať v Polsku, tak v Maďarsku, tak i na Slovensku, produkovat deficity a přispívat k růstu veřejného dluhu. A tyto reformy v těchto zemích nyní přispívají k tomu, že roste deficit veřejných rozpočtů a také veřejný dluh těchto tří zemí středoevropského regionu. Česká republika k takovéto důchodové reformě nepřistoupila. Mimochodem také proto, že sociální demokracie kladla takovéto podobě důchodové reformy velký odpor, právě proto, že jsme upozorňovali mimo jiné i na rozpočtová rizika, která jsou s tímto spojena. Já bych chtěl upozornit na to, že jak v Polsku, tak na Slovensku se dnes vedou debaty o tom, jak reagovat na deficity, které způsobila tahle nešťastně provedená důchodová reforma. A dokonce maďarská vláda začíná přijímat velmi intenzivní kroky, které v podstatě eliminují tu důchodovou reformu, tak jak v Maďarsku v 90. letech byla provedena. A přitom právě tímto směrem doporučuje jít ta druhá Bezděkova komise, která se tedy dohodla většinově na tom, že by Česká republika měla provést opt-out a privatizovat část prostředků ze základního důchodového systému. Jestliže vládní koalice říká, že chce vycházet v důchodové reformě ze závěru druhé Bezděkovy komise, tak by se měla uvědomit, jakým způsobem tyto experimenty s důchodovým systémem dopadly v zemích, jako je Polsko, Slovensko a Maďarsko, a měla by se seznámit vládní koalice s aktuálním vývojem v těchto zemích. My skutečně nechceme, aby Česká republika opakovala chyby Slovenska, Polska, Maďarska. My nechceme, aby byla tady provedena chybná důchodová reforma, která do budoucna bude znamenat vysoké schodky. A konec konců platí, že po těch zkušenostech se současným řešením v Maďarsku, po zkušenostech s tím, jak Nečasova vláda řeší situaci ve stavebním spoření, málo který občan České republiky bude důvěřovat v to, že ono spoření ve soukromých důchodových fondech bude stabilní, že ty prostředky někdo v budoucnosti neznárodní a že skutečně to spoření v těch soukromých důchodových fondech povede k nějaké budoucí prosperitě. Já to říkám proto, že i v médiích často přežívají kliše, jako by tady bylo jediné univerzální řešení, jako by tady byla jenom jedna možnost, jak reformovat důchodový systém. Není to pravda. Je tady celá řada možností, jak reformovat důchodový systém, a převod části prostředků ze státního systému na soukromé spoření je jenom jedna z alternativ, která tady existuje. A tato alternativa se zdá začíná ve střední Evropě přežívat. A my bychom nechtěli, aby nás vláda zavlekla do experimentu, o kterém se nyní ukazuje, že má vážné trhliny a že některé země už ho začínají velmi rychle pod tlakem rozpočtové situace přehodnocovat. Děkuji.